Thank you. Nice to be here back again after 1 year. Děkuji, je pěkné tady být po 1 roce. Thank you for giving me opportunity to serve all of you again. Děkuji, že jste mi dali možnost vám znovu sloužit. I'll probably see you at the Janmashtami also. Pravděpodobně se uvidíme také na Janmashtami. So we are continuing Srimad Bhagavatam, Pokračujeme third canto, chapter 32, and entanglement in fruitive activities. ve čtení Srimad Bhagavatamu z 3. kapitoly 32. sloky 37. Kapitola se jmenuje Zapletení do plodonosných činností. Today's text number 37. Dnešní text je 37. Translation purport by Srila Prabhupada. Překlad Srila Prabhupada. My dear mother, I have explained to you the process of devotional service and its identity in 4 different social divisions. I have explained to you as well how eternal time is chasing the living entities, although it is imperceptible to them. Má drahá matko, vysvětlil jsem ti cestu oddané služby a její podobu ve 4 společenských skupinách. Vysvětlil jsem ti také, jak věčný čas pronásleduje živé bytosti, přestože ho nemohou vnímat. Purport. The process of bhakti yoga devotional service is the main river flowing down towards the sea of the absolute truth, and all other processes mentioned are just like tributaries. Cesta bhakti yogy oddané služby je hlavní řekou tekoucí k moři absolutní pravdy a všechny ostatní uvedené cesty jsou jako její přítoky. Lord Kapila is summarizing the importance of the process of devotional service. Pán Kapila shrnuje důležitost oddané služby. Bhakti yoga, as described before, is divided into 4 divisions. Jak je popsáno výše, bhakti yoga se dělí do 4 skupin. 3 in the material modes of nature, Z nich 3 spadají podle kvalit hmotné přírody and 1 is transcendence, a 4. je transcendentální, which is untinged by the modes of material nature. nedotčená těmito kvalitami. Devotional service mixed with the modes of material nature is a means for material existence. Oddaná služba smíšená s hmotnými kvalitami je prostředkem hmotné existence. Whereas devotional service without desires for fruitive results and without attempts for empirical philosophical research is pure transcendent devotional service. Zatímco oddaná služba bez ploduchtivých tužeb a snahy o empirické filozofické bádání je čistá a transcendentální. Srila Prabhupada has given us the process which is transcendental. Srila Prabhupada nám dal proces, který je transcendentální. The process which is given to us is about the modes of material nature. Proces, který jsme obdrželi, je mimo kvality hmotné přírody. Srila Prabhupada has given us this process which we can practice here while we are in this material world. Srila Prabhupada nám dal proces, který můžeme praktikovat tady, zatímco jsme v hmotné přírodě. And when we go home, back to God, we do the same process there. A když se vrátíme zpátky domů, zpátky k Bohu, budeme ten stejný proces vykonávat tam. The difference is that here we are performing the process devotional service, but we are covered with this material body, and we all this material world is full of misery, and that's what we are here. Rozdíl je v tom, že tady vykonáváme oddanou službu v tomto hmotném těle a tento hmotný svět je plný vlastně utrpení. When we go there will be no miseries, there will be no birth, old age, disease, there is no adi bhautik, adhyatmik, adi daivik, no miseries, no this part go through. We are eternal. We'll be there serving Krishna with happy moods there. Když dosáhneme cíle, tak tam není žádné utrpení, žádný z těch 3 druhů utrpení. Tam jako můžeme být skutečně šťastný, blažený. But while we are performing devotional service here, we can also transcend. Ale zatímco provádíme oddanou službu tady, tak můžeme taky transcendovat.
it is mentioned transcendence. This is what this whole Hare Krishna society is all transcendence. Is above the modes of material nature. Vědomí Krišny, oddaní Hare Krishna jsou transcendentální nad kvalitami hmotné přírody. But when we come here to perform devotional service, we are bringing our own baggage with us. Ale když přicházíme k oddaní službě, tak sebou bereme jako starý zvyky. Because we are brought up, we are forced here to take a birth according to our previous desires. We are taken birth here. Some in mode of passion, some in mode of ignorance, some in mode of goodness. So these are under the three modes we have come here to gather here. Protože podle našich předchozích tužeb jsme se narodili v tomto hmotném světě. Některá těla jsou více ve vášni, v nevědomosti nebo v dobru. A takhle jsme byli nuceni sem přijít do toho hmotného světa. So we individually perform devotional service according to the way the modes of material nature we have acquired from our childhood, in this life. Takže my vykonáme oddanou službu individuálně podle těch kvalit hmotné přírody, které jsme získali už od dětství. But the process is perfect. Process is transcendental. A ten proces samotný je dokonalý a transcendentální. Lord is transcendental. Pán je transcendentální. His holy name is transcendental. Jeho svatý jméno je Katha we are hearing the Srimad Bhagavatam is transcendental. Naslouchání kata o něm je taky transcendentální. And we meant to be transcendental. A je nám určeno, abychom taky byli transcendentální. Because we are spirit soul. We are spiritual. We are connected with the Lord. That's what our original. That is our constitutional position. We are spirit soul. We are part and parcel of the Lord. Že my jsme jako částečky Boha, my jsme taky duše. Jsme jeho nedílné části. Taky jsme transcendentální. So when we come, we because of the modes of material nature, we perform devotional service. That's okay. It's better to perform devotional service even in mode of ignorance or passion than just outside material world suffering. Takže když přicházíme, tak vykonáme oddanou službu lidem kvalit hmotné přírody, ale je to lepší, než jako jít jinam a trpět tam. Because just like the iron put in the fire, then iron will also become fire. Stejně jako kov, když se dá do ohně, tak z toho železa se taky stane oheň. Similarly, we come with our modes, we come with the different modes, but the process is transcendental. So we come in process and we perform the process, then we will also become transcendental. It's a matter of time. Podobně my přicházíme třeba s různýma náladama, ale ten proces je transcendentální, takže postupem času my se taky staneme transcendentální. And that's why we need to be patient. Proto my musíme být trpěliví. That's why we need to keep up the enthusiasm, patience and determination. Proto musíme si udržet to odhodlání, nadšení a víru. We have already purchased our ticket to go to Vrindavan. We already purchased it. We have purchased, all of us have purchased ticket to go to Vrindavan. Už jsme vlastně si koupili ten lístek a jako na tu cestu do Vrindavanu. It's just matter of time. Je to jenom otázka času, než tam budeme. And also our future is also bright. Naše budoucnost je vlastně jakoby zářivá. Yamraj is not going to send Yamaduta to us. Believe me, it's not going to send. Yamarač za náma nepošle Yamaduty. He has already said in 6th canto of Srimad Bhagavatam to Yamadutas that wherever my devotee is having the tilak, having the tulsi bead, you cannot go there. Where Pratha is going on, Srimad Bhagavatam, where the holy name is going, you cannot go there. So no question that they are coming. We have a bright future. V 6. Srimad Bhagavatamu, tak tam je řečeno, že nebo někdo tam zakazuje Yamarajovi na Yamadutům, aby šli tam, kde je oddaný, který má chantimálu, růženec a tulasi. But the point is that we wanna take up this process with a seriously and sincerity, so that we don't go to higher planets.
up to the heaven or even Brahmaloka. We don't want to go there either. We want to go. Srila Prabhupada has given us for us to go right, go through the pass through the all the universes, all the planets, go right back to home, back to Godhead. That's what Srila Prabhupada has given us. Bude v tom, že musíme jako vykonávat upřímně tu danou službu, abychom nezamířili na nebeské planety, ale abychom vlastně věděli, že ten cíl je vrátit se jako přímo zpátky domů, zpátky k Bohu, ke Krišnovi. This is what Kapila Deva ultimately, after discussing all these chapters in this canto, from chapter, he's describing to his mother, from chapter 25, the glories of devotional service, all the way up to the end of this chapter, he's describing is the Sankhya Yoga philosophy. Pan Kapila Deva od začátku kapitoly 25 až tady po tu 32. on vysvětluje své matce tu Sankhyovu filozofii. He is analyzing all this material nature. He's analyzing. That was Sankhya philosophy, analyzing the senses, five knowledge acquired senses, five working senses, sense objects, subtle bodies, and the soul. He's analyzing all this. And time, Lord said, time I am. He's describing all this. On analyzuje ty prvky, ze kterých se stává hmotná příroda, jako jsou ty činný smysly, jako jsou ty smysly pro získání poznání, jako jsou ty objekty samotných těch smyslů a jako ty hrubohmotné prvky. A pak, že jemné tělo, hrubé tělo, duše a vlastně čas. On říká Krišna, že on je čas. But ultimately come down to chanting Hare Krishna. Ale ve finále to vede k tomu, abychom zpívali Hare Krishna. Bhakti yoga. Bhakti yoga. Because we meant to hear it's mentioned just like and this is the repetition what we had in the last week. In this week we discussed this 3 modes of material nature, and this is what the class we had in this festival. Same is here. Interesting. Vlastně opakování toho, co jsme se bavili na tom festivalu o těch oddaných služeb v 3 kvalitách hmotné přírody, tak tohle je opakování toho samého. We discussed that devotional service in mode of ignorance, devotional service in mode of passion, devotional service in mode of goodness, and final devotional service about transcendental, right? That's what we discussed. 4 days, 5 days. The same which is in the chapter 29. We discussed that. Tam jsme diskutovali vlastně oddanou službu v kvalitě dobra, v kvalitě nevědomosti, v kvalitě vášně a na transcendentální úrovni. A to je to samé, co se diskutuje v té 29. kapitole, tak tady diskutujeme taky. So ultimately, Kapil Dev is describing to Mother Devhuti saying, come to Bhakti Yoga plus just perform devotional service. A jako ten účel, proč Devhuti přišla za Kapilu Devu, aby slyšela, že jenom vykonává oddanou službu. Now look at the previous verses, text 34 to 36. Jako podívejme se na ty předchozí verše 34 až 36. Read the translation. Vykonáváním plodonosných činností a obětí, rozdáváním milodarů, odříkáním, studiem různých písem, filozofickým bádáním, ovládáním mysli, podrobením si smyslů, přijetím životního stavu odříkání a plněním předepsaných povinností své společenské třídy, praktikováním různých odvětví jógy, vykonáváním oddané služby a projevením oddaného sloužení, které v sobě nese příznaky připoutanosti i odpoutanosti, pochopením nauky o seberealizaci a vyvinutím silného pocitu odpoutanosti může ten, kdo dobře zná různé postupy seberealizace, realizovat nejvyššího pána, osobnost božství, jak je zastoupený v hmotném i v transcendentálním světě. Do we need to go all these things which is mentioned in this translation? Musíme jako projít všema těma věcma, co je tady zmíněn, které jsou tady zmíněné. Just take prasadam, chant Hare Krishna, attend the morning program and just enjoy. Jenom přijměte prasádam, choďte na ranní program a užijte si. And perform some devotional service during daytime, right? A nějakou tu oddanou službu můžete vykonat. We don't need to go through all this which is mentioned in this
last text. Nemusíme procházet tímhle vším, co je tady zmíněno. But we need to by perform devotions, we need to understand that it is nice. The devotional service is a transformation of heart. Musíme ale vědět, že oddaná služba je transformace srdce. Our heart will need to be transformed. Musíme změnit povahu našeho srdce. So that means we have to know how my heart is going to transform. We have to know the process. Proto my musíme vědět, jak můžeme změnit povahu toho srdce, jak to udělat. Right now, heart is covered with all these impurities. Jako právě, This I can say for myself. právě teď to srdce je pokryto nečistotama. Aspoň tak za sebe můžu říct. So there are few things we have to keep in front of us. Takže je pár věcí, na které musíme pamatovat. First thing is, don't think you are the controller. První věc je, nemyslete si, že jsi ten kontrolor. Most of the time we have in material world, everybody thinks they are the controller, right? Většinou v materiálním světě si lidé myslí, že oni jsou kontrolory. But as a devotees, we know that I'm not the controller. Jako oddaní my víme, že my nejsme kontroloři. So don't think and understand that you are moved by the Lord. Získat to pochopení, že my jsme jakoby tím pánem ovlivňování, je potřeba. Don't think you are the operator. Nemyslete si, že vy jste ten, kdo jako hýbe těma tlačítkama. You are the operated. Vy jste ten ovládaný. Don't think you are the doer. Nemyslete si, že jste ten, kdo vykonává nebo dělá ty věci. Think you are the instrument. Snažte se pochopit, že jste jako ten nástroj. In material world, completely opposite. V materiálním světě to je úplně opak. Right? But become devotional service is completely that. I'm not a controller. I'm not the operator. I'm not a doer. Krishna is guiding and I'm doing it. I'm just an instrument. Ale v duchovním světě já nejsem konatel, já nejsem kontrolor. A jsem jenom instrument Krišny a Krišna to všechno dělá. So this is the consciousness we have to train up ourselves. We have to train our mind. Because mind is just thinking. Mind is the one who wants to control. Mind is the one who wants to do everything. I'm the operator. I am the controller. I am the doer. Right? Tohle je to vědomí, které musíme vyvinout, a na druhou stranu mysl, tak ona je ta, co vlastně si myslí, že my jsme ten kontrolor, ten konatel a tak dále, nutí nás. And then another thing we have to keep in mind that look behind and thank Krishna. Jako v každou chvíli se jako trošku zastavme a poděkujme Krišnovi. Look behind, thank Krishna means look at behind where I was, what I was doing before I came to Hare Krishna, what I was doing. Look at your life. Analyze your life and see, thank Krishna that you brought Krishna, you brought me here. What I was doing was completely nonsense. Now I'm here. At least I'm trying above the modes of passion, ignorance. I'm going above up. So thank Krishna. Je dobrý trošku jako se podívat zpětně na to, kde jsme byli dřív a kde jsme teď, a poděkovat Krišnovi za to, že nám pomáhá ovládat smysly a děkovat Krišnovi. And look ahead. Look in the future and trust Krishna. A taky jako těšit se, jako důvěřovat Krišnovi, že v budoucnosti nás taky ochrání, že to bude pokračovat.
from what I was, I have come to this situation. I have to thank Krishna. So if I look in the future, isn't he not gonna take care of me? Když se nalezu tenhle moment, tak on se stará o mě teď, tak proč by se o mě nestaral pak v budoucnosti? What I was, I thank Krishna because I'm now in this situation. Attitude is a gratitude. I'm always coming from the red shared life. Now at least I thank Krishna that you brought me here through his disciple, through Srila Prabhupada, through his instruction, brought me here. So I'm there. Now Krishna, since you brought me here, you uplifted me, so I should trust you that you will also take care of me in the future also. You will take care of me. Za všechno, co mám, jako jsem vděčný Krišnovi. A jednodušší, když takhle budu dál jako vděčný, tak Krišna taky se o mě postará v budoucnosti. Stačí si udržet tohle vědomí. And while we are doing that, look around and serve Krishna. Means utilize everything we have in the service of the Lord. A když tohle děláte, tak jako se podívejte kolem sebe a zkuste jako všechno využít ve službě Krišnovi. And that's what Srila Prabhupada did. Everything he had, everything he saw around, used in service of the Lord. A to je to, co dělal Srila Prabhupada. Všechno, co měl kolem sebe, uměl použít ve vědomí Krišny. So that's what is here saying ultimately, because it says that in the first line, the process of bhakti yoga devotional service is the main river flowing down towards the sea of the absolute truth, and all of the processes mentioned are just like tributaries. First sentence in purport. Mm-hmm. Vlastně to je přesně, co je tady řečeno, že cesta bhakti yogi od dané služby je hlavní řekou tekoucí k moři absolutní pravdy a všechny ostatní uvedené cesty jsou jako její přítoky. Means all other processes, yoga processes, speculative, all the processes are just tributaries, but ultimately it is bhakti yoga is the ultimate goal. Ty všechny různý další procesy, oni jsou jako ty přítoky, ale bhakti yoga to je ten hlavní cíl. It's devotional service. To znamená oddaná služba. It's chanting Hare Krishna. Zpívání Hare Krishna. What are the benefits of chanting Hare Krishna? Why we keep chanting Hare Krishna all the time? What are the benefits? We should know the benefits, isn't it? Why am I chanting every day? Enthusiastically. Jaké plynou výhody ze zpívání Hare Krishna? Proč jako bychom měli zpívat nadšeně každý den? So what are the benefits? Let's discuss. Jaké z toho plynou výhody? Why do we chant Hare Krishna? Pojďme to diskutovat. Proč zpíváme Hare Krishna? It clears our heart. Sorry? Clears our heart. Cleans our heart. Yes. What else? Očišťuje to srdce. Baví nás to. We find it entertaining. Entertainment. Good. Yeah. Yeah, that's also good. Helps to concentrate mind. A pomáhá to koncentrovat, jakože mysl, zaměřit na něco. Helps to concentrate our mind. Yeah. What else? Co dál? Dělá to radost Krišnovi. It pleases Krishna. Pleases Krishna, yes. We associate with Krishna. We associate with Krishna. Associate with Krishna. Yes. Združujeme se s Krishnou. What else? Co dál? Dělá to radost Guruvi. It pleases Guru. Pleases Guru. Yes. We follow his instruction. He has told us to chant, we chant. What else? Dělá to radost odaným. It pleases the devotees. Sorry? It pleases the It devotees. pleases the devotees, yes. Pomáhá živou bytost pozdvihávat její vědomí. It helps to elevate the consciousness of the living being, living entity. Yes. Elevate our consciousness. What else? Je to ta největší povinnost v Kaliuze. It's the most important duty in Kali Yuga. Right. Yoga Dharma. What else? Pomáhá to pochopit absolutní pravdu. It helps understand the absolute truth. Yes. What else?
That is, Že to obrací pozornost ode mě směrem ven ke Krišně. It diverts attention from myself towards Krishna. yes, that's true. It's What else? Služba, která může potěšit Krišnu. the best service that can please Krishna. Yes, that's true. What else? Je to cesta i cíl. It's at the same time the path and also the goal. Yes. What else? It's universal and it pleases everyone. Okay. Okay. It delivers us from sinful activities. Že nás to jako osvobozuje od všech hříšných činností. It delivers us from birth and death, old age and disease. Osvobozuje nás to od stáří, nemoci, rození, umírání. Heart is purified. Je to, očišťuje to srdce. All anarthas are going down. Všechny anarty odcházejí. Miseries goes down. Utrpení je sníženo. Attachment to devotees increases. Připoutanost k oddaným se zvyšuje. It helps us to rise above the modes of passion and ignorance. Pomáhá nám to pozvednout se nad kvality vášně a nevědomosti. So these are the, and of course our goal is to establish to Krishna prema, loving relations with Krishna established. To jsou nějaké ty symptomy a samozřejmě náš cíl je ustanovit náš vztah s Krišnou a získat Krishna prému. So Kapil Dev describing all these chapters, but Sankhya philosophy, but ultimately what is the ultimately what we have to do? Chant Hare Krishna. That's what it is ultimately. Ve všech těchto kapitolách Kapila Deva vysvětluje tu Sankhyovu filozofii, ale jako nakonec, co musíme dělat, je zpívat Hare Krishna. And that's what is any questions? Let's have questions, comments. Jestli máte otázky nebo komentáře, můžete se ptát. Yes, Prabhu. So from this I conclude that from all the activities we as devotees to do, that we should make our japa the most important, to give it the most attention, most time, and not to neglect other things, but to keep this as the main point of the day. Můžeme jako z toho vyvodit, že měli bychom z džapy udělat jako tu nejdůležitější věc, udělat si na to čas přes ten den a jako fakt se na to soustředit. Yes. Because when we're doing japa, then it is our personal relationship with Krishna. We all individually have relationship with Krishna, right? And we all have individual relationship with Krishna, but on different levels. Ano, protože japa to je náš vztah s Krišnou. Všichni máme individuální vztah s Krišnou na jiné úrovni. So when we perform japa, it is between me and Krishna, nobody else. A když zpíváme japu, tak to je jenom mezi mnou a Krišnou, nikdo jiný. In kirtan we are all together. V kirtanu tam jsme všichni dohromady. But when japa is there, when we chant the 16 rounds of Hare Krishna, that is just between me and Krishna. Ale když zpíváme japu, tak to je jenom mezi mnou a Krišnou. Když zpíváme těch 16. And that's why it also by chanting Hare Krishna japa, what happens, it gives me from inside, it gives me the strength to go on whole day to perform my devotional service. Co se taky stane, je, že když dělám dobře japu ráno, tak mi to dá sílu pokračovat v oddané službě po celý den. Is that okay? Another question? Další otázky.
Yes, Prabhu. Na přednášce bylo zmíněno, že bychom se neměli považovat za ty kontrolory, který jako rozhodují, ale my jsme často v těch situacích, že musíme dělat nějaké rozhodnutí, tak jaký by měl být náš postoj, když teda ty rozhodnutí dělat musíme. In the lecture it was said we are not the controller, but oftentimes we have to make decisions, and therefore what should be our attitude when we are making such decisions? Depend on what kind of decision we're talking about. Záleží na tom, jaké rozhodnutí zrovna myslíš. Cokoliv životní rozhodnutí, Whichever may be something important in life. Well, it is always nice to consult with Guru and Sadhu in Shastra. Vždy je Guru, dobré Sadhu and Shastra. se poradit s guruem, se sádhuem, s šástrou. Because ultimately, even in we are in material world, and we have to make our own decisions sometimes as far as our profession is concerned, business, no business, job or so. But we have to make a decision in such a way that what is my ultimate goal? Tak To reach that ultimate goal, reaching that ultimate goal, I have to keep that ultimate goal in the mind, and I have to make the decision such a way that I continue focus on that ultimate goal. tak jelikož jsme v materiálním světě, tak třeba v té profesi nebo v těch normálních denních činnostech my musíme dělat to rozhodnutí, ale měli bychom si udržet v hlavě jakoby vědomí toho, co je cíl, a jednat, abychom dosáhli toho konečného cíle. That's why we need to consult with our God brothers, our persons, our mentor, whom we trust, whom we are discussing. Proto, Something we have to make decision in material world, because we have to fast, we have to make decisions, many decisions we have to make. So it's nice to consult with them and see what will be best for me. proto je dobré se poradit se svými duchovními bratry, se svým mentorem a pochopit, co je jako nejlepší pro mě, přestože jsem v materiálním světě. We have to do our best and ultimately live in Krishna's hand, and let Krishna ultimately decide. Musíme udělat jako to nejlepší, co můžeme, a nechat zbytek na Krišnovi, nechat Krišnu, aby on rozhodl. So we are not ultimately we know that ultimately my goal is to achieve that, and Krishna knows, Krishna is within my heart. He knows I want to come to him. So Krishna will guide me, and if that happens, then we accept it's Krishna's plan. It's not my plan. Ultimately accept Krishna's plan in devotee's life. Konečná realita je taková, že Krišna je v mém srdci, on ví, jaký jsou moje touhy, a jako, když se podřídím jeho plánu, tak on mě povede tím správným směrem. In material or everyone says I'm the controller. V materiálním světě všichni říkají, jako já jsem ten kontrolor. But we know that I'm not the controller. I'm just an instrument, small instrument to follow. Ale my víme, že já nejsem ten kontrolor, já jsem jenom jako ten nástroj, malý nástroj v jeho rukách. So any decision we make, we should mold our life in such a way that I keep that ultimate goal in the life, to achieve that ultimately. Because ultimately, whatever we are doing here, how long are we going to keep doing it? After a certain time, after a certain age in your life, this is it. I did it. I don't want to do anything anymore. It happens, believe me. I'm 74, I know that. Protože cokoliv děláme, tak bychom měli jako si udržet vědomí toho cíle, proč to děláme. Protože v jednu chvíli třeba už nebudeme vědět, jako
proč tady chceme dál být, pokračovat. A věřte mi, že mě je 73 a jakoby zažívám to. Is that satisfying? Yes, Prabhu. Znamená to tedy, že náš osud je předem stanoven, nebo máme jaká je naše schopnost, možnost se rozhodovat, nebo pouze naplňujeme nějaký předem stanovený scénář? Does it mean we are that our destiny is predetermined? Or does it mean we are, just following some script that's already given to us? Krishna will change our destiny. Krishna může změnit náš osud. Krishna can do anything. Krishna může udělat cokoliv. We just depend on him. To záleží jenom na něm. He is the operator. As we said, right? He is the operator. I'm operated. He is the operator ultimately. So he knows what's going to happen. On je ten, kdo rozhoduje. He knows. Of course, he knows. He knows the past. He knows the present. He knows where we are at, where we're gonna go in the future. He knows everything. Jo, on ví vlastně budoucnost, minulost, přítomnost, takže on ví přesně, kam půjdeme. He is within our heart. He knows where I stand, he knows what I'm thinking, what my motive. He already knows that. On je v našem srdci a jako zná můj záměr, ví, kam jako jdu a to všechno ví. But we need that faith. Ale my potřebujeme tu víru. We need that deep faith in our heart that Krishna ultimately you do everything. Srila Prabhupada, when he came at the age, imagine, let's think about it. Srila Prabhupada, at the 70 years old man, coming in the Jaladuta, the Jaladuta, which is not even a passenger ship. It is a cargo ship. No? And coming with only 40 rupees, imagine, 40 rupees in his pocket and just 200 sets of Srimad Bhagavatam and Kartal and few clothes. Imagine the man come here, coming and takes 1.5 months to come in the boat and 2 times he gets started. Imagine how much faith he must have in Krishna. Představte si ten příklad jako Prabhupády, který přijel do Ameriky v těch 72 letech a jel vlastně na lodi, která ani nebyla určena pro lidi a měl v kapse nějakých 40 rupí, tak jako ta víra, kterou on měl, tak to je jako nepředstavitelný. To víra v Krishnu. He is in Bombay and he's telling to Shyam, let's go to Russia. On třeba byl v tom Bombeji a říkal Shyama Prabhuvi, aby jeli do Ruska. And he goes only for 1 week to Russia. Only 1 week he has given time to go and stay in Russia. A získal povolení tam jet na 1 týden. And he comes in contact with the one Russian devotee. What was Ananta? What's the name? Ananta Sesha? What's his name? First devotee. A tam měl jako... Ananta Sesha, right? Se potkal s jedním ruským oddaným, který se jmenoval Ananta Šeša. And that time Russia is so, so tight, so security. KGB is so tight. You can't even show the Bhagavad Gita to anybody in the open, right? V té době tam byla jako fakt hodně striktní kontrola v tom Rusku, takže nebylo možné nikomu ani ukázat tu Bhagavad Gita na ulici. And Shyam Sundar is bringing only he has only one English Bhagavad Gita with him. Shyam Sundar is secretary, only one. And what happens when he comes to the immigration, that his whole luggage is falling everywhere. Bhagavad Gita is also falling down. And Shyam Sundar was like, oh my gosh, if they see Bhagavad Gita, that's it. They will put me in jail. They will probably kill me. Tak jako když přijeli, tak tam je zakázaný nosit tu Bhagavad Gita, když přijeli, tak na letišti z toho vypadly nějaký ty propády věci a spadla i Bhagavad Gita a Shyama Sundar, on se říkal, jako, že pokud uvidějí tu Bhagavad Gita, tak nás asi zabijou. So he takes Bhagavad Gita and hides himself to not make sure they don't see that book. Mainly his concern was that to make sure
they don't, all these immigration people, the custom people, make sure they don't see everything else they want to see, fine, but not this Bhagavad Gita, because if they check Bhagavad Gita, found it, forget it, they'll put him incarcerate and kill him. Tak vzal tu Bhagavad Gitu a schovali, protože věděl, jakože cokoliv můžou vidět, ale ne tu Bhagavad Gitu. A když ji uvidějí, tak je dají do vězení a zabijou. So Krishna protecting him. And during the whole 1 week, the Srila Prabhupada passed this whole his week, he's passing time with this boy, Russian boy, and teaching him whole Bhagavad Gita in 1 week. Celý týden, tak on, když tam strávil v tom Rusku, tak byl s tím jedním klukem a učil ho právě Bhagavad Gita celý ten týden. And what he does, he makes the copy. Now there is no copy machine, printer, he doesn't have it. He has to make the copy with some kind of machine. And he just distribute the individual chapters from the Bhagavad Gita. 1 page is 2 pages, he distributes to all the philosophers and all the artists, all he distributes them to underground. A ten oddaný jako udělal prostě kopie z té Bhagavad Gity, nebyly tenkrát na to fotokopírky nebo jako jiná moderní technologie, musel to udělat na nějakém stroji a vlastně pak to jako distribuoval nějakým filozofům a jiným důležitým osobám. And rest of the history, you all know what happened. A zbytek je jako historie. So how much faith Srila Prabhupada must have in Krishna? Takže kolik vlastně ty víry musel mít Srila Prabhupada v Krišnu. So we also need that. We also need individual. We also need that deep faith within our heart. That process is complete. Process is working. I have to just work on it myself. Musíme vědět, že continue practicing. Ten proces funguje a já musím jako sám na tom pracovat. Že to funguje, tak jenom pokračujeme. Does that answer the question? Odpovídá to na otázku? Any other question? Já bych se chtěl zeptat, jak je to s tím teda, že nemáme být kontroloři, ale třeba když je v manželství, tak se říká, že muž jako tu rodinu vede, tak jak se to jako spojit dohromady. Takže nemám být kontrolor, ale zároveň mám jako víc tu rodinu. So, how to understand that we are not the controllers when there's a family, the man is naturally leading the family. So how to understand? We are little controller of the whole family. Jsme jako malí kontroleři. And even in this Kali Yuga, that is also not, because this wife also works. A ani v Kali Yuze to není tak, protože i manželka jako pracuje. So you are not the only controller. Wife is also controller. She is also working. She is also making money. Nejste jako jediný kontrolor, manželka, ona taky pracuje, taky vydělává. Just little mustard in the bag of mustard. Že my jsme jako ten semínko, horčišný semínko v celém pytli horčišných semínek. Yes. Možná tady k té otázce mi napadlo, že ten rozdíl jako kontrolor, že musíme pochopit, že nejsme kontroloři, ale služebníci, že i v tom manželství tohle funguje. Bhadra Prabhu ŠB. Regarding this question, Mataji says that it may be helpful to understand that we are servants, that even in the marriage we are servants, not controllers. And she's also, so if you want to maybe say something about that. Yes, see, of course there is we are grihasta, as a grihasta, we have responsibility, we have wife, we have children, we have family. And as a householder, we have responsibility to take care of them, of course. Jako grihasta máme rodinu, máme dům a máme jako zodpovědnost především se starat. But we have to come to understand that she is also servant of Krishna. She is also energy of Krishna. I am energy of Krishna.
I am a servant of Krishna. She is also servant of Krishna, and I have to help her. She is helping me in my devotional service. I have to help her to progress in her devotional service, as she is helping me to progress in my devotional service. Musíme pochopit, že ona je taky jako služebnice Krišny, energie Krišny, že ona, tak jako já dělám pokrok, tak ona taky musí dělat pokrok, tak a proto jim sloužím. Ty manželce. Because she is also energy of Krishna. She meant to enjoy by Krishna, not she doesn't meant to be enjoyed by me. Problem is that's where the problem arises. Že ona je taky energie Krišny, ona není učená k mému požitku, ale k požitku Krišny. She is my wife, so I can enjoy her. Je to moje žena, takže jako si myslíme, že si ji můžu užívat. No, but she is servant of she must be enjoyed by Krishna, like I am enjoyed by Krishna. She is also meant to be enjoyed by Krishna, and that's what ultimately we will have to come to that realization. And she is also part and parcel of Krishna. I am also part and parcel of Krishna. She meant to progress in devotional service. I meant to progress in devotional service too. Ona je taky energie Krišny, jako učena k tomu, aby k Krišnovu požitku berou to čiště u Krišny. Takže musíme pochopit, že prostě ona je taky částečka Krišny. A takhle jako můžeme jako to správně chápat. Okay? Yes, thank you. Another question. Další otázka. Yes, Prabhu. Při odpovědi na jednu otázku Bhadra Prabhu tam zmínil i mentorství. Tak jsem se chtěl zeptat, že si mám zkušenost, že jsem před pár lety našel taky mentora, abych mohl udělat nějaký pokrok, ale že vedle jako guru a šivšá guru, tak právě to mentorství není tady, nebo aspoň já jsem neviděl, že byl všechny já třeba nějak rozšířený, ale poté, co jsem to vyzkoušel, tak jsem zjistil, že to velice dobře funguje, velice rychle člověk může nastartovat svůj jak duchovní, tak materiální kariéru. In the lecture you mentioned mentorship, and in my own experience, I also followed some mentor, and I realized that you can actually make progress really quickly, but in the Czech Republic it's not really developed, this concept of mentorship. So what, can you say something about it? Yeah, that's what we need. We need always someone to talk, isn't it? Any steps we are taking in our life, I need to talk with someone to say whether I'm doing right or not, whether should I take this step or not take this step. We need someone to confine, isn't it? Jako ve všech krocích, které dělám v životě, musím to s někým diskutovat, bavit se s někým, jestli to dělám správně. So we need senior. Now senior doesn't have to be living in this community, not necessarily. These days you can talk on the Zoom or WhatsApp anywhere in the world. Potřebujeme někoho, kdo je starší a nemusí to být jenom nutně někdo z komunity. V dnešní době můžeme mluvit jako na Zoomu nebo jinde. So to build up community, we need that. We need, because the material world is flowing this way, and we are completely against the current. We are flowing against the current of this material world, isn't it? Takže abychom jako budovali komunity, tak tohle skutečně potřebujeme, protože jako ten proud té hmotné přírody jde jedním směrem a my jdeme úplně tím opačným směrem. So we need help. Proto potřebujeme pomoc. We all need help. Proto potřebujeme hledat pomoc. So that's why we need someone whom we can discuss, we can confidentially, we can present our problem, whatever problem I'm facing myself in my heart. I can reveal to them, and they will listen to me. He or she will listen to me and guide me
to actually progress. Proto my potřebujeme někoho, s kým můžu mluvit, na koho se můžu obrátit, jakýkoliv mám problém, tak s ním můžu to diskutovat a on nás může jako vést. So we pray to Krishna. Proto se modlíme ke Krišnovi. So please help me. I need some help. Prosím, I do it all the time. pomož mi, já potřebuji nějakou pomoc. Vlastně pořád potřebuji pomoc. We need that. To potřebujeme. Is that just like in the family, wife has problems, she's gonna try to discuss with her husband, right? Tak jako v rodině, tak když má žena problémy, tak to diskutuje se svým manželem. But problem with the husband is he just gives the solution. He doesn't empathize and he doesn't say. So believe me, wife is not interested in the solution. She is interested in empathy or your feelings. That am I right? All the matters in the back. Yeah. Problém s tím jako vztahem je, že ten manžel dává to řešení, ale nedává jako ten soucit a tak a přitom ženy nebo ty manželky, to je to, jako, co potřebují. But we have tendency to give the solution. Do this. Ale máme jako tendenci rovnou dát tento řešení, dělejte tohle. She's not interested. She already knows the solution. But she wants some empathy behind it. Pat her back and yeah, what is your feelings? Ona jako zná to, Ladies are with the feelings. ona zná to řešení, ale jako co potřebuje je nějaký to soucítění, protože zná to řešení. And that's why as a man we need some man to discuss, other men to get some feedback, some what, you know, in the unearthas we have bothering us, you know, unearthas is bothering me in my devotions. I discuss. Proto my potřebujeme s někým jako diskutovat nějaký ty anarty, co nás trápí a jako probrat to, získat pomoc. Is that we need? We all need. Všichni to potřebujeme. Another question. Další otázky. Yes, Prabhu. Jenom k té otázce teďka říkal Prabhu, jestli jako, jaký je rozdíl mezi mentorem a třeba Šikshágunem, jestli je to nějaký rozdíl, proč to nemůže být jakoby jedna osoba. Regarding the question that Prabhu just asked is, what is the difference between a mentor and a Shiksha Guru? Why cannot it be one and the same person? It can be, but it can be, yeah, Shiksha, like I have Shiksha Guru. I have my Diksha Guru too. My Diksha Guru is difficult to get in touch with him. So I have to have someone Shiksha to guide me for every day in my devotional service. So I have my Shiksha Guru. I contact her and I discuss with her. But see, as a grihastha way, we have many other problems besides the spiritual problems. And that's where we need some mentor. Other grihastha who is senior, whom I can discuss. You know. Může to být ta stejná osoba. Ve skutečnosti třeba, jako Prabhu říká, jako pro mě jako Diksha Guru jako je těžký se s ním skontaktovat, tak člověk může mít Shiksha Guru, já mám taky Shiksha Guru a například jako tak když potřebuji, tak se jako s ní třeba něco bavím a je to vlastně potřeba. Že máme duchovné problémy a materiálne konzultujeme s tými mentormi. So, jo. Výborný. Všichni slyšeli. Everyone heard what he said. Because Shiksha Guru, he or she will, Shiksha Guru
they will guide you towards the spiritual life. But there are general problems which he or she would not know. So that's why we need some mentor also outside, friend, mentor, whom we can discuss our general problems and say what, Like, for example, you are working, you are here near the temple, staying near the temple. You are having here nicely, you are going to program everything, and it's nice that you are progressing, but then suddenly you have to change the job and you have to go somewhere else. Well, let me think about it. I go there, is it really, is there a temple there? Is there community there? Am I going to fit in that community? Am I going to be able to progress my spiritual life? Because ultimately that's what our goal is to, progress in our spiritual life. And whatever responsibilities we have, we do it as out of responsibility. Jsou to materiální a ty duchovní problémy a proto je dobrý třeba mít nějakého kamaráda nebo někoho, komu se můžeme důvěrně svěřit, jako kdo nám pomůže třeba s těmi materiálními problémama. A třeba se může stát jako příklad, že jako změníme povolání nebo je potřeba se někam přestěhovat a v tu chvíli musíme jako přemýšlet taky o tom, jak vlastně, jestli bude poblíž nějaký chrám, nebo abychom jako naplnili vlastně cíl toho života, což je jako naslouchat o Krišnovi a tak dál. A takže musíme jako zvážit tyhle věci. A že ještě chodíme do chrámu a načíme Bhagavatamu a po duchovné stránce je všechno jako v poriadku. Ale musíme řešit aj materiální věci. Is it okay? Yeah, that's Prasadam time. Časme prasádam. Thank you. Thank you for giving me opportunity to serve all of you. Thank you. You all are very enthusiastic. You can see that. And continuing the service. Děkuji, že jste vydali, že vám složit. Jste všichni velice nadšení. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna.